Let's start the party with a bang. Zdravíčky, dobří lidé. Tak pokračujem, kde jsme skončili. Já to mám trošku moc nahlas, takže si to trošku slumím, dobrý. No ale tak tady to asi zase přestřílet jak jinak, že jo. Trošku pořád nahlas a navíc je to trošku víc zalagovaný. Tyve, proč to střílí po takových dávkách? No to, tak to si docela radši vemu pušku, ne na tohleto. Ne pistoli. Na čem vůbec mám ten, jo, špagy na osmičce? No tak to nemůžu přestřelit jako to. Nějaký mražený globus. Já jsem se teď jenom tak opravdu lehce a nemáme moc zdraví. Já jsem se teď opravdu jenom tak lehce díval do návodu, abych věděl jako kde zhruba jsme a zjistil jsem, že to je nějaký mražený globus tohle, takže dobrý. Zajdem do globusu pro 10 deka koňskýho salámu. A ty jeden polozmrde. Dal se tu kruť. Já. Nějaký picture. Fear was born in their hearts, binding their strong arms. Keci. Teď jsem hrál Penumbru, první díly. Jo, říkal jsem si, že nebudu teď zase hrát hororovky chvilku, tak jsem to samozřejmě nedodržel. Když oni toho člověka tak baví, že jo, ty hororovky, tak je to těžký. Tudy má? No asi jo, tam zachraňuji človíčka a je něco tady? Asi ne, že jo, jenom zmrzlý trní. Tak jo, takže jdeme. Dva jo, rovnou, jak vy docela přikládáte. Abych se vrátil k tomu, díval jsem se teda do toho návodu, abych měl orientačně, jako... Abych měl orientaci, kde se zrovna ve hře nacházíme. Tak máme před sebou ještě asi 8 kapitol a jsme v nějaký 11. jo, takže jsme za půlkou. Co to je? Můžu se hejbat, nebo... Se nemůžu hejbat, co je za mnou? Já nevidím. Ty vole. No, skvě... Ty vole, jako opravdu, kolikrát jsem ho musel střelit, já jsem ho vůbec neviděl, toho cápka. Teď nevím, jestli to byl svářeč, nebo co. No, teď kde je, že jo? Docela těžký, no, tohleto. Ty vole, tak to si děláš srandu, ale. To byl pan Anténák, asi zabil mě klíčema. Ježišmarja. To musím tady zachránit teda oba, jo, jak tohodle, co se dívá. Jo, počkej, já musím asi napřed tamhle toho, že jo, zachránit. Jo, aby mi ukazoval. Tyva, já na něj nevidím. Jasný, já musím asi napřed toho, co mi tam ukazoval tím světlem, že jo, takže... Zkusím teda napřed tohodle. To by mohlo být docela dobrý koop, ne, tohle to prostě. Hej. Já jsem se mohl kouknout na sebe, ty vole. No jo, jasně, ne asi. Tamhle, střílej, tamhle. Oh. Hele, další. Vymři. Vymři. Střel ho, dělej. No a teď budu hrát za něj. Jasný, logický. Jasně, střel ho. Haha, on lehne na jednu ránu, jo, teď Anténák. Dělej, než mě zabije, tyhle. No dobrý, takže světlometa jsem ochránil. A teď ještě tohodle toho fráju. Jo, dobrý, jak se mi to aspoň uložilo. A to je dobrý, jak se můžu takhle kouknout na sebe. To opravdu vypadá, jak když ten kapucín jsem já. To si děláš srandu, jak to, že teď umřel. Počkej, ale svítíme teď. Rychle, přebíj, já to nestihnu, ty vole. Já ho musím na jednu ránu prostě. Ty vole. A jak to jako stíhal on přebít asi. Takže ne, on mi teď svítí ten světlomet. Já myslel právě, že ho to zabije taky stejně. Dobrý, takže mi bude svítit. Sviť mi, troubo. No konečně. Tamhle. Ty vole, já se netrefil. Rychle, přebíj. Přebíj, rychle, dělej. Ty
Ty vole, já to nestíhám zase. Ty vole, já ho zase netrefil. Ach jo, tak tohle bude, no tak ale víte, co se tam děje, ne? Tak já to asi vystřílím teď. Toho musím opravdu všechny na jednu ránu dát. To si dáte srandu. Tak asi když tak střih, no. Nebo ještě jednou to zkusím a pak střih. Je jich asi teda pět, že jo, takže musím asi na jednu ránu. Počkám, až se trošku přiblíží. Nevím, kam mi teď ukazoval tou svítilnou, ty vole. Jo, takže musím všechny na jednu ránu. Aha, tak já jsem zase začal přebíjet teď, no tak ty vole, madafaka. Přestaň přebíjet. A to je takový blbý, že nemůžete prostě dobít jenom jeden náboj, jo, že to musíte prostě dobít všechno. No dobře, takže střih. Třeba to byste nevěřili. Já jsem normálně stihnul přebít. Já to tam asi nechám tohleto, protože to bylo opravdu poslední pokus a na ten samozřejmě, který jsem chtěl vystřihnout, tak jsem to dal, no, takže já jsem normálně stihnul přebít celý ten zásobník. To mě poser. Já tomu nemůžu uvěřit. Dobrý, no, takže... Ale tohle bylo aspoň o něčem, jo, tyhle ty aspoň opravdu... Měli akorát smůlu, že tohle to zabilo a potom zabil tam ten, který neviděl, že jo, tak ten umřel, ale ty ostatní opravdu jenom byli úplně blbí, že se nebránili nějak. Nebo že postrádali selský rozum, že jo. Ale ty těmhle opravdu mělo cenu zachraňovat život, jo, ty si prostě... Sakra. A močová baterka, to už tady dlouho nebylo. Tak to aktivuj. Ty vole psi, opa Gangnam Style. Takže teď tu budou psi, jo, na mě. No, to je bezvadný. Já je radši rovnou zprovodím, aby mě tu neštvali. Pro jistotu, že jo. No, jdou zabít, takže určitě na mě potom budou útočit. Kde je? Ještě jeden je tady. To jako ještě vrčel, když byl mrtvý, jo. Šikovný pejsek. Co je tady toto? Chci. Já to můžu sebrat přes ten plot, to je konina. A tohle? Co tohle? Tohle ne? Tak ne. Takže se akorát trošku ohřeju, pane. Dobrá. Tak. Fakt to nemůžu sebrat, jo, tamhleto. No, nevadí. Tak špacírem dál, já to tu nebudu řešit teď. Aha, docela random, ne? Se to zamknulo. A ah, pan Anténák. Pan klíčník Anténák, ty bude vymři, ne, trošku. No dobrý, no, teď se otevřely ty klece, jasně. To bylo nečekaný, no, docela, že se to stane. Hele, tohle už znám z Resident Evilu, jo, že vždycky, když je klec a je v tom nějaký pes, tak se to vždycky otevře. To je prostě povinnost ve hře. Jinak to není správná akce. Tak jo, špacírujem to dál. Uvidíme, co nás tady čeká. Ale tyve, to je hrozně dlouhá hra tohle. Tyve, vymři. Teď přijde tudy? Sakra, já bych se potřeboval uzdravit napřed. Co, nebo to byl nějaký nesmrtelný cápek? No, doufám. Doufám, že jsem na něj vyplýtval akorát náboje a... Tak schválně, kde teď budeš, ty cápku? Cigára, zmrzlý, ne asi. Vymři! To je bašťoun. No a co teď jako? Jo, aha, zase si hrajem na Gordona Freemana. Vymři, jak to, že mě střílíš přes zeď? Nemůžeš? Ty vole, konečně jsi vymřel. Aha, docela zdravíčko, že jo, mám, no. Já se zkusím tamhle vyléčit trošku. No, tak asi nic, no. Takže doufám, že teď nevymřu.
super, no, takže si... Já si zkusím vzít tohle špagina, jestli... Tyve, moje, ať ta puška spadla... Tak díky, no, tak to seš fakt hodnej, že ti ta puška spadla. Teď mě něco zabije a... No, super. Tyve, a ještě se mi zavřou dveře před rypákem. No, tak to moc děkuju, no, že... Teď tu na mě skočí a já mám no, aspoň automatický uložení. Tak, zásobníček, davaj. Tak, pěkně, ano, ohřej se, to víš, že jo. Ohřej se, naber sílu. Poručíku LT Smashy. Možná jsem ti mohl vybrat lepší jméno, ale k tobě se to jméno přímo hodí. Ty jsi opravdu jako blbec. Jako poručík LT Smash. A dál? No. Jsem říkal, že chci... Tyve, kam utíkáš? On mě vede zase do nějaký pasti tenhle ten. Jsem zmiňoval v nějakým jiným let's play, že chci přeinstalovat Windows, abych trošku zrychlil kompa. Ale to už bude asi pravděpodobně... No i když nebude asi dohranej. Ty vole, ale no jo, já ho vlastně musím dohrát Cryostasis, než budu... Jinak přijdu o uložený pozice a budu to muset dělat celý znovu. A to je strašně... Ježiši! Vymři! To je parchant. Hebrouk, tyhle, fakt. No konečně, to je poprvé, co jsi vymřel. Tak, dej mi pěkně ty tvoje... On mi to ani nedá, jo? Co to je, tyhle? To je úplně nechutný. Taková mutace. No, abych se vrátil k tomu, co jsem říkal. Já vlastně musím dohrát ten Cryostasis. A teď už i Penumbru, že jo? Protože když to nedohraju a reinstaluju Windows, tak mi vlastně úplně všechno zmizí. No, tak to je veselý. Tak to je hodně veselý, no. Tak to se fakt netěším. Takže si dělám teď videa do zásoby, abych potom mohl uploadovat na YouTube z Noťase. Tyve, já fakt nemůžu sebrat ty jeho... Teď tu budou psy, ne? Nebo něco takovýho. Vymři, tyve! To je ten mřížař tohleto. Tyve, a on mě dává, ježiši, tyve, to nejde. Sakra. Za chvilku mě dá ten parchant. Tyve, to nejde tohleto, jak se to ještě seká do toho, já si musím někde uzdravit nebo něco takovýho. Sorry, já prostě musím kousek popojit dál, no, teda zpátky. Protože to bych nedal a uložený to mám zase... Nějak 20 metrů zpátky, ne? 20 nepřátel zpátky. Takže tohle je taková taktika, no. Nejsem rád, že se mi to seká, no, fakt ne. Tyhle, jak si děláš prdel? Pojď sem, no, pojď mi do záběru. Na tohle je ta puška nějaká slabá. Tyhle, ještě střílím furt do mříží. Fuck. Ale mohly by tu být třeba, mohlo by se stát, že bych přišel o zbraně, že jo, a mohly by tu na mě být zase takový nepřátelé, jako byl Srstka, nebo ten Kapucín, teda Kapucín, ten Kalít. To by bylo taková, jako, vítaná, zase vrácení na začátek. To rádi dělají hry třeba jako ten, ne Half-Life, myslím, tam jste taky jednou přišli o zbraně, když vás hodili do toho lisu. Proč jsi neotevřel ty troubo? No, to je hezký, že tu máš takovou zásobu, díky. Napřed se uzdravím někde, můžu? Jo, můžu. Okilidy, okilidy. Tak, no, vajgly. Já už radši ty vajgly ani nebudu komentovat, tyhle. Cože, když to jsem akorát... Tudy už jsem šel, ne? Nebo ne? Kdo ví, kdo ovdoví? Jo, když tady už jsem to pouštěl, jasný, když tady už jsem šel. Myslím. Tady vlevo na mě střílel, ne? Jakoby z toho ochozu. No, no jasně, ne, asi, ještě tam je jeho mrtvola. Jeho mrtvola ještě ani nevychladla a oni tu na mě hážou takovýhle... Já už myslel, že je zamčeno. Já bych brečil. A pak bych asi rozkopal počítač, nebyla by žádná přeinstalace Windows. Proč to svítí tak červeně ty náboje? Vidíte, jak jsou ty červený ty náboje v tom zásobníku?
Teď jsou černý, teď jsou žlutý. Barevný náboje, proč ne? Trošku Bioshock tohleto. No, tak schválně, co nás čeká za dobrodružství. Zase halušky budou, jo? To je nová puška, ne, to je stará puška. Jo, spoustu zásobníků. Jasně. To se mi ale jako taky trošku nelíbí, jo, když je tu spoustu zásobníků, to může taky znamenat, že bude boss fight. Tak, nová lokace, díky, ale ne. Co děláš? Jo, já jsem se mu tu vykryl pěkně, jo, jasně, vymři. Víš co, pěkně se vykryjete tady. Tohle pustíme, omnom, dáme si trošku tepla, tamhle vidím zdroj světla a tepla. Takže si ohřejem bazoury. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!